straší, to je straší. Ne, blbost, nestraší, ale jednou to říkal děda, takže se sem jdem kouknout. Ovšem, co se dá dědovi věřit. Tady, že jo, prej, že se tu jednou zabila nějaká ženská, nebo co, že tady někde ukrátka, že se to sami od sebe někdy otevřou dveře. Jo, jasně.